Bude to derby, samozřejmě bude to vyhecovaný. A... Velká rivalita samozřejmě hlavně pro fanoušky. My tady necháme všechno a nechceme připustit žádnou ztrátu doma. Fakt pracujeme na 100% a bojovnost, to je ta hlavní, to je ta hlavní zbraň naši. Jsou schopní porazit každýho. Samozřejmě to chceme určitě Jablonci vrátit zase. Tak ať si to berou jako odplatu, ale my samozřejmě jim to nedovolíme, aby u nás tady zvítězili.